Korejská zpěvačka Jonsuna na svém desátém albu Immersion zachovala stejnou všežravost při výběru repertoáru, jakou známe i z jejich předchozích desek. Zásadně ovšem změnila zvuk. Až tak zásadně, že to může jí fanoušky rozdělit do dvou táborů. Jonsu námák eklekticismu vyloženě vlohy. Narodila se v Koreji v rodině dirigenta a muzikálové zpěvačky. Odmala poslouchala všechno, co jí padlo do ruky. V domě byla ohromná sbírka desek. Zamilovala si francouzský chanson, studovala francouzskou literaturu a chanson a jazz jela studovat do Paříže. Na pařížské scéně už zůstala. Nasála vokální jazz opravdu dobře, ale tím, že odinut tak ho rozhodně nespívá, podle běžných pravidel. Vkládá do něj hodně svého. Repertoár se vybírá opravdu napříč všemi žánry, planetou a časy. Ne, že by nespívala jazzové standardy, ale klidně se pustí třeba do předělávky písně od rokových kapel, od metalové metaliky, od rokovy industriálních Inch Nails. Střihne se staroanglickou lidovku, korejskou lidovku. Samotná zpěvačka všem zdůrazňuje, že nejde o žádný chaotický výběr. Prý ví, co dělá, snaží se spojit různé žánry, styly, písně tak, aby vznikl nedělitelný celek. Album Immersion je až natolik pestré, že se zdá, jako by ani žádnou koncepci nemělo. Když si album poslechneme v celku, tak samozřejmě koncepci najdeme. Najdeme ji jednak v přednesu samotné zpěvačky, v tom, že převzaté skladby propojila svými vlastními kompozicemi, které působí jako tmel, pojítko, jednotící činitel. Těch autorských kompozic je tam 6 z 13, ale především zvukem. Ona totiž totálně změnila sound. Dříve jsme ji znali z akustických komp, když k popu měla vždy blízko. Tentokrát ovšem vsadila na elektroniku. Právě příklon k elektronice, k smyčkám, k elektronickým bicím, k syntezátorům někdo považuje za negativum tohoto alba. Já v tom negativu vůbec nevidím. Já mám pocit, že naopak zpěvačka dokázala posunout svoji hudbu zase jinam. Největším přínosem je elektronika v jejich vlastních skladbách. V písních, kde si pohrává s vrstvením vokálů, se zasmičkováním vokálu, v momentech, kdy vytváří vlastně nové zvukové krajiny. Pokud už mě na desce něco vadí, takže některé z těch předělávek jsou udělány poměrně konvenčně. Ona na závěr zpívá třeba Haleluja od Leonarda Coena, píseň notoricky známou a dělá jí tak, jako jsme už ji slyšeli mockrát. Ovšem, ty klady převládají. Co se mi líbí mimořádně, je úprava té kompozice a Asturias, kde ona se pouští do vokálního improvizingu, kdy začíná jakoby s ketem a pak se dostává do zcela osobitých poloh, podobně osobitých, jako třeba Savina Janato nebo Iva Bitová. Přestože se Jonsuna na svém desátém albu ještě vzdálela jazzu, ponořila se hlouběji do popu, zdala se zvuku akustického komba, využívá elektroniku. Myslím si, že ta deska je podařená. Možná někteří fanoušci, kteří měli rádi právě tu akustickou tvorbu, na ní zanevřou, ale kdo hledá nápady, na téhle desce je najde.